dalšího videa a tentokrát to je taková challenge, crossbar challenge. Jsem tady zdravím, čau. A ta crossbar challenge to je vlastně v tom, že musíme trefovat břevna, že jo? No a teď a každý vlastně bude mít 5 pokusů trefit břevno. No a kolikrát se trefí? No. No. Ještě něco? Ještě si střelám, kdo začínám asi. Ok. Raz, dva, tři, teď. No, takže začíná. No. Jo, takže Kuba má první pokus. Pážme. ale trefujeme to na brance břevno. Takže Kuba zatím nedal to první. Tak. Tak, ty jde kopat Tomáš. A, taky ne. Druhá série z vápna. Pářme nedává. O, pozdě. A teď jde zase kopat Tomink a druhý pokus z vápna. A opět mimo. Třetí série je z Peravny. Jak se ukáž, Pařmana? Víš, že trefujeme břevno! Je to kopa Tomík, třetí pokus. A? No, už jenom dva pokusy každému. Batman říkal, že si věří, tak uvidíme. Čtvrtá série z vápna. Kousek. Asi seš naštvanej. Díky, Tome. Dáme to ještě. Čtvrtý pokus. To je hodně špatný. Každý máme už tam jeden pokus. Máme poslední pokus, ale zatím ještě nikdo nedal břevno. Jo, Pařmen si věří. Rozebíhá se. Trefuje míča. Nedává břevno. Takže musím dát. Kuba Šikula. Ne, to nebylo jasné, to bylo vedle mý nohy. To nebylo jasné. Jo, jak zdával na Messenger, ne? Pogba. Připravíte se, já si pravdám.
kousek. No, prase. Jo, ubránil jsem se mu. Takže na ani pátý pokus jsme nikdo nedal, takže musíme dát šestou sérii. Počkej. Kde to máš? To bylo asi vítr, no. Tak pojď. Dej mu pusinku. Hned se rozebíhá, trefuje míč a netrefuje, kousek. Aha. Tak je šestý pokus. A zase ne. Oh. To bylo hodně luxusní. Se ubránil. Jsem dobrý. Já má nejdu. My máme sedmou sérii. A ještě ani jeden netrefil břevno. Zase jdeme z penalty. Teď dá. Zase to druhý, jo. Ještě trefí tamto Kuba žongling. O, gajdičky. Jsi mě obhodil. Počkej, až nebudu mít mobil. Když jsem se zmocnil míče. Pojď, puťa. Nebude kotník, co se dělá. Ne! Viděl jsi? Levajda! Já nevím, 17 série nebo kolik ta. Jo, do konce míče.
Viděla jsem si to. Jo, ta byla dobrá. Teď ho zabiju. A máš zlomený ruce. Jde mi to navolet, jo, tam takovou napálím. To samo! Ale Petr Žílek jde. Ten jde brzo. Já jsem to totiž potkal a řekl jsem mu, jestli bys nešel kopat, nevadí? Pěkný! Tak to bylo hrozný teda. Jedna velká růza. Sračku. Dobrý! Střílej! Plně dohoven! Tak to bych nechtěl! Bože, co jsem tam udělal? Narodil ses! Smrde. Ha! Je debil. Máš za sračku, hovej ty vole. Co? Točím! Mrda, střílej, ne? Diváci na tebe chtějí čekat. Úplně rohovan. Ten! Hovno! Střílej, ne? Střílem, jo? Ne, já střílem. Jo. Jo, no. Máš mene! Střílej, nego! Takže Kuba má trest, vymýšlel jsem mu a musí zařvat co nejvíc, nebo aspoň víc, že je gay. Tak můžeš. Jsem gay! A ještě řekni, že jsi gimplák. To bylo málo, řekni, že jo, víc, gay. Sračko. Jsem gay! No, dobře, všichni to víme. Ukaž nám něco ze svý kolekce geovský, vole. Takže pokud se vám ta crossbow challenge líbila, tak dejte like, odběr, napište nějaký pěkný komentář. A což mě to říct. Tak to je z tohle videa všechno. A ahoj. Čau.